Okay. Se nesmí uspěchat, to. Ahoj, já jsem Honza Vrobel, bývalý šéfredaktor herního časopisu Score a velký hráč. Ahoj, já jsem Filip Veselý, skoro vystudovaný střihač a taky mě baví hry. Čau, já jsem Martin, já jsem vystudovaný režisér a jsem taky hráč. Společně tady pro vás Ulici Koupková chystáme únikovou hru neboli videoherní zkušenost v reálném světě. Úniková hra je místnost, v zásadě. Je to místnost, kde máte hodinu na to, abyste se dostali ven. A klíčem k tomu je, že musíte tlustit různý rébusy, hádanky, nějaký jako logický puzzle, který jsme si na vás vymysleli. A můžete to hrát buď to ve 2 lidech, nebo až v 5 lidech. Hra se jmenuje Železná opona právě proto, protože se odehrává v alternativní realitě, ve které komunismus nikdy nepadl. Jako herní pisálek jsem zvyklý hodnotit hry. A když jsme s kámoši navštívili ostatní únikové hry tady v Praze, tak na každý mi vlastně něco vadilo. My budeme pracovat s vedením pozornosti hráče pomocí světla, pomocí obrazu, pomocí zvuku. Vytváříme atmosférický komplexní zážitek a máte z nich dobrý pocit, že jste to zvládli. V Železné oponě po dohrání hry budete moct posadit přímo u nás v našem vlastním socialistickém baru a dát si to správné pivko, limonádu nebo chlebíček. Za mnou je první zeď tohohle baru. Myslím, že Železná opona bude nejlepší escape hra, protože s klukama jsme přemýšleli nad tím, jak udělat opravdu jako komplexní zážitek. Jak vytvořit jako takový úžas v těch hráčích, jak neustále překvapovat. To je podle mě to, co těm ostatním hrám chybí. To neustále jak kdyby objevování a to, že vás dostaneme prostě do pozice dítěte. Současný stav věcí je takový, že pro vás tenhle super zážitek stavíme přímo za našimi zády. Máme už necelý měsíc na to, abychom to dodělali, protože otevíráme přesně 5. června. A na startovači jsme proto, abychom to nemuseli zase po 2 měsících zavřít. Vychytali jsme pro vás skvělé odměny, jsou tady vpravo. Mrkněte a podpořte nás. Díky! Jo! Nadýšel světa nový čas a nám zasvítli krásné ráno, keď člověk práce z něj